Rok po zahájení prvních prací na rozsáhlém projektu modernizace zázemí civilní části pardubického letiště je vše téměř hotovo. Přesvědčit se o tom mohli účastníci druhého kontrolního dne. Na místě stojí haly, zásobníky paliva, hotové jsou příjezdové cesty a dokonce tu roste už i tráva a kvetou stromy. Po pravidelné lince do Moskvy čeká cestující z Pardubic i pravidelná linka do Petrohradu. Jestli bude pravidelných linek víc a i jinam než do Ruska, záleží na tom, jestli se najdou prostředky nebo investor pro nový terminál. A když se vám nebude chtít cestovat do zahraničních destinací, můžete vyrazit třeba do našich hor. Hoteliéři z Krkonoš hlásí v těchto dnech spoustu volných kapacit, například ale tady v Akoparku. Ve Špindlerově mlýně už nabírají hodně rezervací na letní měsíce, takže opět platí, kdo dřív přijde, ten dřív bydlí. A pokud se vám na dovolenou nechce a je pro vás příjemnější vyrazit někam do hospůdky poblíž vašeho bydliště na kole, dejte si velký pozor. Policisté totiž avizují, že nehod opilých cyklistů je čím dál víc a proto se hodlají tvrdě zaměřit na alkohol kolařů. A pokud pak dosahují stejně jako při jízdě pod vlivem u motoristů 10 000 korun.